Čus, vítej v dnešním videu. V dnešním videu ti ukážu, jak jsem stavil svůj záložní počítač a dozvíš se nějaký rady a tipy kolem stavby počítače. Takže tady je video. Verifikace. Dárečky. Pípák, ty vole. To budeme pípat při zapínání, bychom mohli, co? To taky ukáže nahlásit nějaký chybový kódy a tak podobně. To rovnou postrácíme. Dáme si černé šelky na základní desku. No, to je lepší než kofrfásky. Co tady máme? USBčko, rozsečulíky a další chujoviny. Tam protáhneme asi tudy. Když USB 3 protáhneme vejš. Jako první tam dloubneme asi ten zdroj. Štěstím velký podložku. Drží trošku přes roh. Aha. Nezajímavé. Dobrý to je. No, pálecí dráty. Ty jsou pod pěnou. Tam louvnem ty VDčka. To je teda místo na disky, jo. Dot2. No, běžní lidi asi nemají 10 disků jako já. No. Já sbírám kde jakou vykopávku. No. Kdybych to jak došlo pár. Tady tam aspoň další a bude to. Zase sem ještě něco vyjde. Se nám musí dávat na bok, já bych je radši měl naplacat to, Zajde se tam ještě. Se nechci pokládat deskou na ten druhý, no. Tak ty vybrovali jeden na druhý jedno, to asi nic moc. Má nějaký molitánek mezi ně. Molitánek, ty vole, to je mám vegálu. No se člověk nesmí zalepit tady tu dírku na tom disku. To už se mi povedlo na jednom, že jsem se ubavoval molitánkem, tak jsem to zalepil a za chvíli barakuda routerová umřela, takže jako pozor na to. Další disky budou z druhé strany. No, abych je mohl chytit fofrfáskama tady k tomu, tyjo. Tyjo, to zase bude komp. To zase dopadne, tyjo. Profesionální nástroj na to. To je na ATX a já mám mini ATX. Music
se normálně jede ta plechovka, ty vole. To je co, jako. Já to vidím nablubaný pod tou barvou, ty vole. Jsem jako ošmirglovat a stříknout znova, nebo co, ty vole. Se za 10 let tahle skříň rozpadne. Jej. Když sám dojebu, tak ten si jiný. Dojebaný výrobí. Musíme to na všechno popindat, ne? Ty vole, tady ten šroub se mi tady teda líbí, ty vole, ten je fakt krásnej, no. Tady je proč, ty vole. Pod základní deskou, ty vole. Nějaký dojebátor tajnej, nebo... Ten se mi tady nelíbí. Toho nemám rád. No, to je zase nějaká fičura. Co ty vole? No nic. No, možná se pak to jde nějaký ten malý disk. Tak jo. Tak. Tam asi můžeme pomalu dloubnout. To tady můžu nechat, to zase dám tam. Tak ne. To si přihodím, protože tam to ještě nemám rozebraný. Se týden jsem toho vyndalo. Začínám vycpaknout. Tam patří nějak takhle. Jo, to je ono. Pořádně tady zasilníme. Ano. Tady to by mohla být grafika. Zase. Samozřejmě zachladič profesionálně. Samozřejmě bude vadit to Bluetooth. Takže to je za nesmysl. Tak. Pospátku ruka je necvakne a pak se chytne krásně. Takový malý tip. Tam trošku přitlačit, ale jak si skočí po závětu a cvakne, tak skočí na druhou stranu. Tak už tam zavedle. Jsou takové jednoduché věci. Jemně. To nevadí. Dobré, jo. Já, teď bych to třeba našel zatím. Švím kde.
Hej. Oh. Tam se nevidím ani já. Cvaknu a jdem. Takhle. Už jenom zbytek disku. Grafickou kartu. Ta vypadá, že možná vyjde i sem. Doufejme, uvidíme. Takže tam asi rovnou dloubnem. To je to nějaký prázdný bedna. Asi počítali s takovým chladičem. Tak by to nějaký nevypadalo špatně, co? A co bude vejít tamhle do té bedny? No, uvidíme. Ale to taky nebude nějaký extrémní výkon, ta bedna si bude stačit ještě. Je tomu babička, tyhle. Malinká 1050. Dobrý miminko. Ale tak. Jako záloha bude stačit. I VRka utáhla. Jako. 1050 ještě furt schopná na nějaký minimum táhnout i Pavlov VR na HTC Vive. Na té první verzi HTCček, která ještě není úplně až tak moc náročná jako ta Pro verze. Takže to se dá provozovat na 1050, samozřejmě ne na žádném fullu, ale dostačující. Jo, 200. Tam ty jsou snad 300. Tak pojď. Do psí díry. No, tam si stejně nechal na dně větrat. Ne. Ne, budeme nechat větrat. Jak je to? Dáme rovnou tady tu krovinu. Cvak. Tak. Všechny jsem ho připojit saty od disku, tam ty disky to budou tady vepředu. Minimálně na 2 si sem hodíme dráty a připojíme nějaký ty vytráčky. To se mi tady moc nelíbí. Možná se to stříhnu. A to vidím jednoduše. Přístup jak do plany.
Dobrý. A já jsem se zastrčil ten podpůl klamci. Taky nápady. Můžu to schovávat. Pořádně. Když to chci ustřihnout, tak krátký, jak jenom to jde. Pokud se s tím bude stříhat jako já. No na prci, kde se zase opět někde dotkli, kde nemají, nebo něco podobného. To bylo krát průser. USB a audio. Audio máme tady. Tady máme jedno díru. Audio šoupne tady. Pojďme. To zase nevidím. Tak to samozřejmě šoupne opět vedle. Zase opět vedle. Já to tam se nejspíš. Teď se musím vytáhnout z větráku drát. Všichni se ho hejbat pod chladič. Když se nějaký stavu zrovna. Hele. Tak můžeme pokračovat. Napájíme z gripu. Doufám, že se mi teda tady povede nějak zašít kabel. Stojím asi do kapuci. Trčili jsme tady USB 3, připojili jsme USBčka, HD audio, Michael zapínací, reset čudlík a diody a podobné kraviny. A tady si asi připojíme i pípáka, když už mi ho k tomu dali, tak ať si tam veselé pípá. Takhle to dopadá, když si člověk moc rychle klekne. No. Ty pičo. Já furt musím klečet, ty vole. Tak jo, tak po malý pauzičce budeme pokračovat. Najmeme tam ty zapínání a ledky. Takže teďka připojíme napájení a saty. Musíme připojit odsaď. Jsme měli kšandy, které už nejsou kšandy, jako bývávaly. Bývávaly plochý dráty. S tím byla sranda. Tady to nepotřebujeme vůbec. PCIe. Tady zašantročíme nějak bezpečně. Tady zašantročí. Tak, vzadu máme 2 disky. Takže tam pošlem 2 kšandy. Pojďme disky. Strana už by asi mohla být hotová, tu asi rovnou zamontujeme.
dojedu lampičku přitom. Takže tady už snad nic nebudu muset dělat. Připojíme základní desku, uvidíme, jestli nám tohle tam vůbec došáhne. Tak jak má. Tu má zobáček. Tak jo. Je to tam. I druhý. Má dva cvakly. Je tady přidložené základní desku. Tady snad nějak nakroutíme. Kabel tu určitě taky dělá dobře, úplně jako když ho tady člověk takhle znásilňuje. Co nedělá. To nebude pnout v té základní desce. Vždycky navohejbáme. Tady si vždycky pod ní dám i prsty, abych ji moc neprohejbal a nemačkal, když tím dávám tady ten velký konektor. Protože ten se tam fakt jako musí narvat. Nebylo by to dobrý. Takže tady dáme nový Windowsy. Si ještě pak nějak podložím, aby nebyl úplně na tom caseu položený s tou základní deskou. Tak se tady přichytíme nějak tady na ten bok. Začíná mít hlad, takže to hodím asi na toustíček. Tady máme moletánek. Když se ohnout, testuji. Ještě ani nemusel být, ale aspoň to lepší než nic. Tak. Pak uvidíte, až to zapnu. Určitě to vypadá asi trošku jinak, než ta předešlá. Furt tam mám ty disky naházený na prasáka, ale aspoň ty dva se tam vešly. Takže uvidíme, jak to pojede. První start v nový bedně. A to piči. Tak jdem zjišťovat, co se děje. Ještě taková malá zajímavost k tady té starší základní desce, že není schopná bootovat z USB 3.
A když jsem tam měl disk, který byl nainstalovaný jako C, tak se tam nedaly nainstalovat Windowsy na jiný disk. Takže ten jsem odpojil a připojil jsem nový SSD a teďka uvidíme, jestli už to klapne. To jsou vždycky brikule. Tak uvidíme, jestli už se nechá konečně poformátovat. Teda spíš nainstalovat. Tady mě to předtím nepustilo nainstalovat Windowsy. Teď mám naformátovaný nový SSDčko. Tak se naformátujeme ještě jednou. A to si nebudu dělat jenom nějaký rychlej formát, tady v tom si myslím. A stejně tam máme chybičku. Tak ještě jeden takový malý pokus, zkusil jsem nechat připojený jenom tady ten jeden disk jedinej. K němu dáme znovu formát. A už to jede. Takže byl v konfliktu instalační program Windowsu ještě s nějakým harddiskem a s nějakou starou instalací asi ještě na dalším disku. A když jsem tam ještě měl nějakou instalačku, asi nějakou starou nebo něco takového, takže bylo to akorát v konfliktu, tak to je dobrý. Tak já doufám, že se ti dnešní video líbilo a budu se na tebe těšit u dalšího videa, kde se podíváme na rozebírání a stavbu dalšího počítače. 1080. Platím jenom